Já jsem Vendula z nadace VIA a mám na starosti program Dobrodruzi. To je program pro žáky druhých stupňů základních škol a pro středoškoláky anebo studenty, kteří chodí na učiliště. A je to hlavně pro všechny, kteří by rádi pomáhali druhým. My v nadaci Dobrodruhům pomáháme pořádat benefiční akce. A možná i jestli jste se doposud nezapojili do našeho programu, tak už jste třeba přemýšleli, že byste někomu chtěli být prospěšní, že byste rádi nabídli svoji pomoc a my máme pro vás pár tipů, co je k tomu potřeba udělat. Za prvé se je potřeba zamyslet nad tím, komu vlastně chceme pomáhat. Jestli jednotlivci anebo organizaci. A taky záleží, jestli se rozhodneme jednotlivci pomáhat napřímo, to je, že my přímo jdeme a někoho oslovíme, ale tam to může mít takové úskalí, že třeba pak ten člověk, který může být ve složité situaci, se na nás může obracet víckrát s věcmi, které už nevíme, jak bychom řešili a už to třeba pro nás může začít být trochu nepříjemné. A proto bychom vám doporučili, abyste vždycky oslovovali ty jednotlivce přes organizaci, která zná tu svoji cílovou skupinu a může vám poradit jak na to a v případě nějakých nepříjemností i může poradit, jak vlastně se s tím vypořádat. V každém případě je ale potřeba myslet na to, že pomáháme jenom tomu, kdo o tu naší pomoc stojí. A už záleží na vás, jestli se rozhodnete pomáhat lidem v nějaké obtížné sociální situaci nebo seniorům, nebo třeba psímu útulku. Ve chvíli, kdy už víme, komu chceme pomáhat, tak je dobré si říct, co já můžu nabídnout. A věřte, že to nemusí být vůbec peníze, protože máte určitě jiné věci, které jsou vítané, a to je váš čas a nějaké vaše dovednosti a schopnosti. Pokud si třeba ještě nejste jistí, jakou tu formu té podpory byste chtěli zvolit, ale třeba máte rádi grafiku a jste v tom dobří, tak se můžete podívat na web umsemumtam.cz a tam neziskové organizace dávají různé výzvy a může tam být třeba výzva pomozte nám vytvořit plakát. A můžete si na to vyzkoušet během pár hodin, které nabídnete, jestli vám takový typ pomáhání sedí a nebo ne. A jestli ano, tak se zase do toho příště můžete pustit znovu. Pokud teprve začínáte a třeba rádi malujete, tak je možnost se domluvit třeba s domem seniorů, jestli by nechtěli pro svoje klienty namalovat nějaká přáníčka nebo obrázky, protože třeba lidi, kteří jsou osamělí, je to může potěšit. Takže můžete malovat vy, ale můžete do toho taky zapojit své kamarády. Ve chvíli, kdybyste toho času měli víc a chtěli byste se tomu pomáhání druhým věnovat nějak dlouhodobě, tak je možné se zapojit do nějakých dobrovolnických programů. Teď třeba i online běží doučování, kterým se zabývají velké organizace, jako třeba Člověk v tísni, ale určitě najdete i spoustu menších organizací, které třeba můžou působit právě ve vašem okolí. A prostřednictvím toho programu můžete pomoct svým vrstevníkům nebo některým mladším dětem, kterým prostě škola dělá potíže. A vy jim třeba můžete pomoct zlepšit známky. Další formou pomoci je třeba sbírka věcí. To, co budete vlastně sbírat, tak záleží zase na tom, jaká ta vaše cílová skupina vás oslovila. Takže pokud to byl psí útulek, tak myslím, že nepřetržitě psí útulky potřebují deky a žrádlo a podobné věci. A zase, v jakém rozsahu to uděláte, záleží jenom na vás. Jestli se rozhodnete oslovit nějakou širší veřejnost a budete to řešit třeba přes školu anebo podobně, anebo oslovíte pár kamarádů, rodičů a i tak se vám může sejít pěkná řádka konzerv, které v tom útulku určitě potěší. Další možností je připojit se k nějaké větší sbírce. Nedávno třeba proběhla sbírka pro uprchlický tábor na ostrově Lesbos. Bylo tam přesně vymezené, co sbírají. Zrovna potřebovali holinky, stany, pláštěnky a podobné věci do deště. A
Tam stačí se obrátit na organizátory té akce a poradit se s nimi a pak můžete vyhlásit ať už mezi kamarády nebo v nějaké širší skupině ve vašem městě, jestli se do té sbírky i ostatní nechtějí zapojit, dovést to na sběrné místo třeba do Prahy nebo se domluvit na nějakým jiným způsobu distribuce. A zase je to nějaká možnost, jak účinně pomoct. A přitom to sám nemít tu organizaci vlastně na svých bedrech. Pokud přemýšlíte nad tím, jak pomáhat, ale nebyli jste si jistí jak, tak doufám, že jsme vás trochu inspirovali. A pokud třeba plánujete nějakou větší akci, tak můžete sledovat naše videa, které se budou věnovat třeba charitativním koncertům, streamování, dobročinné aukci, virtuálním běhům anebo využíváním darovacích portálů. Takže se můžete seznámit ještě se spoustou možností, jak můžete pomoct a bude záležet jenom na vás, jestli si zvolíte nějakou menší formu pro začátek anebo jestli se chcete pustit do něčeho většího. A kdybyste potřebovali poradit, tak se ozvěte.